Eman je vzdělaný člověk. Eman mladší byl paní Načeratcovou přivítán s podstami. Tato dáma viděla v něm dobrého ducha, jenž přináší jejím dětem ztracené zdraví. Za jeho nepřítomnosti totiž dětičky opět počaly těžce churavět, odmítali dobré polívčičky a poděšená matka viděla útočit smrt na svůj dům. Přivolaní lékaři, ten pan doktor Brod, který ničemu nerozumí, i ten pan doktor Krauskopf, který má zlaté srdce, krčili rameny a říkali, že příroda je mocná a že je třeba změny vzduchu. Pak vzali hříšné peníze, umili si buclaté ruce a odešli, aby zase jinde rozšiřovali doktorský zápach. Pan Habásko byl uveden do ložnice, kde se tísnili památky po předcích a po příbuzných se zápachem naftalínu. A tu uzřel v rozválených postelích dva balíky, složené z obvazů, svetrů a vlněných šál. Jeden balík četl Dobrodružství Miloslava Vlnovského. Při blížší prohlídce se ukázalo, že je to churavý otáček. Ten druhý balík vystřihoval panenky z obrázkových archů. Když zakňoural mamá, projevil se býti Haničkou. Při spatření pana Habáska nalezli oba balíky ztracené zdraví. Strhali ze sebe obvazy a prohlásili, že už nebudou v posteli a že chtějí ven. Paní Načeracová je zapřísahala, ať zůstanou doma, protože je vzduch pln bacilů, jak je vědecky dokázáno. Než ani matka, ani bacily nemohli děti přinutit, aby zůstali v posteli. Eman byl povýšen na chůvu a bylo rozhodnuto, že půjde s nimi na procházku, přičemž jim bude vypravovat poučné příběhy. Paní Načeradcová zašla do obchodu, kde zastihla svého manžela, jenž právě kreslil ozdobně nápis. Báječné levné ceny. Slovo levné dal do uvozovek, protože viděl v této značce prostředek k okrášlení své výkladní skříně. Ten Eman je věru vzdělaný člověk, počala paní Načeracová rozmluvu. Pan Načeradec vycenil falešný chrup, pokrčil rameny a mírně kolébal hlavou ze strany na stranu. Je vzdělaný člověk, opakovala paní Načeracová s důrazem. Hlava pana Načeradce se kývala rychleji. Ty musíš mít vždycky kontra, zautočila paní Načeracová. Když já řeknu bílý, u tebe je to černý, Hlava se zastavila ve svém pohybu, za to obočí se zdvihlo. Máš moc řeči, Richard, dělá paní Načeradcová přísně. Pan Načeradec přitiskl lokte k tělu a obrátil dlaně k nebesům. Nejlepší je s tebou vůbec nemluvit, mínila paní Načeradcová hořce. Pan Načeradec vydal ze sebe zvuk c, c. Jeden by se s tebou pořád hádal, po druhý radši nebudu mluvit. Hned je u nás rámus, že pro hanbu nemůžu jít mezi lidi. My jsme už tím rozhlášený. Pan načeradec rozpřáhl ruce a oslovil vysící kovrkot. No, co tomu říkáte? Já se hádám. Dříve než mohl kovrkot odpovědět, ujala se slova paní načeradcová. No, tak já se hádám? No a nehádáš se? No a hádám se? Tak se nehádej a mlč. Já jenom řeknu, že je vzdělaný člověk a už je rámus. Říkám já, že není vzdělaný člověk. Do krámu vstoupil obchodní cestující. Při jeho spatření nalezli manželé svornost a podnikli útok na cestujícího. Za pokřiku nic nepotřebujeme, máme všecko, obchody nejdou. Vytlačili vetřelce ze dveří. Po jeho odchodu chtěli opět navázat rozmluvu, ale nemohli si vzpomenout, o čem mluvili.